Takže dobrý den a pustíme se do jedné z posledních kapitol, která se týká podobnosti. Tentokrát to bude o počítání a také trochu o rýsování. To, co si teď povíme, jsou takzvané měřící uměrné a je to vlastně využití podobnosti pro konstrukci různých matematických výrazů a řešení konstrukčních úloh, které bychom bez nich těžko dokázali. Takže když si představíme nějaký trojúhelník, libovolný, ale s nějakým ostrým úhlem, a popíšeme si jeho vrcholy a do něj si vyrobíme nějaký menší trojúhelník, ale podobný s ním, který třeba popíšeme třeba A, B, C, D, E třeba, tak je patrné, že trojúhelník A, B, C je podobný trojúhelníku A, D, E. Takže, aby to byla pravda, tak musí platit, že ten poměr tady toho modrého trojúhelníka A, B, Q, A, C musí být stejný jako ten poměr toho menším trojúhelníku, tedy těchto dvou menších stran. Tedy AE a AD. No a z toho tedy můžeme tuto vlastnost můžeme využít k tomu, abychom si mohli vyjádřit některou z těch stran samostatně. To znamená, že například mohu z toho vyjádřit, že strana AB je tedy strana AC krát AD lomeno AE. No a když tedy nahradíme ty délky stran třeba písmenky A, B, C, tady vnitř bychom měli D a E, tak strana C a C je strana B a D je strana malé E a konečně AE je strana malé B, takže malé B. Takže můžeme vyjadřovat takovéto výrazy a dělat s tím různé kejkle. Takže z toho, když některou z těch stran položíme rovnu jedné, tak můžeme vytvořit takzvanou první měřící úměrnou. První měřící úměrná prapůvodně vznikla z potřeby rozpůlit nějakou úsečku na polovinu libovolnou. Takže se to dalo udělat.
kousečku, tady nějaký pomocný bod E, a řeknu si, že celá ta úsečka AP, že bude mít velikost rovnu jedné, tedy stanovím si jednotku, tak tu úsečku mohu rozpůlit na poloviny. A když teď ten obrázek tedy doplním, tak zjistím, že když tady spojím ten bod B a bod P a udělám s ním rovnoběžku, ale zkusím to, když tyto dvě budou rovnoběžné, tak tady někde by se mě neuprostřed měla objevit nějaký bod, který popíšu jako dvojka, a mělo by platit, že tady toto bude tedy jedna polovina AB a tady toto bude druhá polovina AB. Takže když tuto konstrukci s obecním, jedna polovina, druhá polovina, no, na obrázku se mi to úplně nepovedlo, ale budiš, tak mohu rozdělit tímto způsobem na jakékoliv části v libovolném poměru vlastně jakoukoliv úsečku. Takže když bychom měli třeba za úkol vzít třeba úsečku CD, nějakou takovou to třeba, a chceme ji rozdělit třeba v poměru 2:3, no tak žádné neštěstí se nekoná, vezmu si nějakou pomocnou úsečku, vyrobím zde jakýkoliv úhel, ale ostrý úhel, aby to odpovídalo tomu původnímu obrázku, a sestrojím pomocný trojúhelník, tady zase si uděláme třeba nějaké pomocné P. S tou drobností, že potřebuji celkem 5 dílů, to znamená, že tento dělící pomocný trojúhelník, který například podle pravítka rozdělíme na pětiny, pravítko mám v ruce, ale jsem línej ho použít, takže dělení na pětiny, to je vždycky lahůdka. Dejme tomu, že to bude takto. A zase v tomto bodě vyrobím rovnoběžku s tou úsečkou PD. No a když to dobře dopadne, tak toto bude tedy dvě pětiny té úsečky CD, a tady budeme mít na druhé straně 3/5 té úsečky CD. A takhle můžeme pokračovat do nekonečna. Čili co to vlastně děláme? Tady používáme vlastně dělení té úsečky pomocí tady této podobnosti s tím, že to Bčko v tomto případě je tady tato jednička. Takže to je první využití. Druhé využití je, že si můžeme uvědomit, že i v tom jmenovateli AE může být úsečka velikosti 1. To znamená, že můžeme vyrobit úsečku, která má délku odpovídající násobku dvou úseček, čili my umíme úsečky sečítat a odečítat, to je jednoduché ze základní školy, že prostě jenom okružítkem oddělíme určitou část nebo přidáme určitou část, a teď je umíme vlastně i násobit a dělit velikostí nějaké jiné úsečky. Tak, všechno pro tento moment.